Já píši jak literaturu faktu, tak krásnou literaturu. A je to jako kdyby to psali dva lidé. No, poznáte to asi sami, jenom jsem chtěl ještě říct si pár slov o tom románu. Jmenuje se Mramorová kůže a možná tomu ani neuvěříte, napsal jsem jej před 20 lety. Michael Marshall, zdá se, má slabůstku pro tento román, takže chtěla bych četla z tohoto románu a ne z toho posledního, který se jmenuje Postel Frýdy. Takže je to psáno v první osobě, je to o vztahu matky a dcery, což si myslím, že je jeden z nejtěžších vztahů na světě. Vztah ženy s otcem, no to je jedna věc, co se týče manžela, toho si můžete vyměnit, ale matku si nevyměníte. Takže je to problematický vztah. Chtěla jsem k tomu ještě dodat, že těch jsem napsala chorvatsky tu literaturu a krásnou, zbytek jsem psala anglicky, budu to číst anglicky, nejsem rodilá mluvčí, takže se obávám, že nebudu mluvit úplně dokonale, ale přesto Mramorová kůže je to úplný začátek. Suddenly it happened. Najednou se to stalo. Už jsem myslela, že jsem matce všechno prominula. Byla jsem na vernisáži, když se mě jedna přítelkyně zeptala, proč všechny moje sochy ženského těla vypadají jako vyhlodané. Ta dutost sice není vidět, ale je cítit někde těsně pod mramorovou kůží. Ano, tak to nazvala. Mramorová kůže. Ačkoliv já se zřídka uchyluji k mramoru, vytvořila jsem z něj jen pár drobných plastik. Trvale se mu vyhýbám, přísahám na dřevo. Vzpomínám si, jak machla rukou, jako by tu pomyslnou kůži chtěla pohladit a přitom jí po útlém zápěstí sklouzla dvojice stříbrných náramků, až to zařenčelo. Zvonění kovu a ta zvláštní slova se rozlehla poloprázdnou galerii, kde malířka NB vystavovala rozměrná plátna pomalovaná pastelovými květy. To prohlášení mě zaskočilo. Jeho znění, tolik neladící s vystavenými malbami, mě vyvedlo z míry. Musela jsem se odvrátit, zabodnout pohled do světlých matně hnědých parket. Odpověděla jsem, že jsem netušila, že ta prázdnota vzdor všemu prosvítá. Pochopitelně jsem ji chtěla pouze obemknout, nikoli vyplnit. Což by nešlo, dodala jsem jakoby na vysvětlenou. A proti své vůli jsem se rozpovídala o symbolech, vnějších strukturách a metaforickém významu forem. Chrlila jsem klišé, která se normálně práší z per kritiků. Pokoušela jsem se jí vyložit, že mi nevyhovuje tvrdost mramoru. Moje plastiky představují temné formy ze dřeva, hlíny či terakoty. Obří abstraktní tvary v barvě cihel, písku nebo páleného dřeva. Pár mramorových aktů jsem sice vytesala, ale pouze, jak jsem si namlouvala z cvičných důvodů, abych sama sobě dokázala, že dovedu zkrotit tak chladné, tvrdé médium a překonat odpor, který ve mně vzbuzuje. V té galerii ale jakoby mi kamaráčiny názory a mé vlastní výklady otevřely oči. A já uviděla, že ty sochy, ta ženská těla se naprosto liší od všeho ostatního, co jsem kdy vytvořila. Cítila jsem, že se mi slova sypou z rtu až příliš velkým samospádem a zmlkla jsem. Jak jsem jí mohla vypovědět, jak jsem jí mohla slovy objasnit, co je ženské tělo? Druhý den jsem šla do ateliéru, bylo letní odpoledne. V rohu vonila kupa čerstvě nakopané hlíny, přikryté mokrými hadry. Uloupla jsem kus a zarila do něj prsty tak prudce, až se mi hlína zadřela do masa pod nehty. Byla ještě surová, hrudkovitá. Hnětením se mi zahřála tak, až úplně zvláčněla a otiskovaly se do ní i nejnepatrnější rýhy mé dlaně. Studící hlína se zprvu vzpírala, já se zvolna podvolovala tichu. Kolem okna se pnuly narůžovělé lístečky zimostrázu. Poprvé po neskutečně dlouhé době jsem cítila, že mám sílu přivolat obraz, který mě drásá. Proč se ale pokaždé zjevují naráz obraz matky s obrazem těla?
Proč mi při slově tělo před očima vždycky vytane ona, jak leží v stemnělé ložnici, hlavu položenou na levé paži, rty pootevřené, tmavé vlasy rozcuchané. Zakrývají část obličeje a krku, jako by ji dusily. Leží nahá na kraji postele, na boku, nohy má mírně pokrčené. Je horko. Za dřevěnými žaluziemi vládne léto jako dnes, suché a prašné. V proudu zrnitého žlutého světla z povzdálí rozeznávám měkce zaoblené břicho. Drobná kulatá ňadra s bledými bradavkami, zakulacené boky, ramena a kolena hlazená odpoledním sluncem. Přímo jako bych se jí dotýkala, tak je hlína rozpálená. Jako bych jí rukou přejížděla po prsou, zrosených dusnem v místnosti, zrosených spánkem.